snídej, jen snídej, drahý chlapče. Teplý rohlík či kousek dolka, uděláš tím vždy radost, babče, že pečeno je u odkolka. Dobrá. Snídej, jen snídej, milý hochu, na chleba máslo, drahý synku. Dal by si čaj či kávy trochu, udělej něco pro bábinku. Dobrá. Víš, už jsem stará, chci mít klid, už se mi odvápňují kosti. Měl by se z kluku oženit, držet se lepší společnosti. Dobrá. Krušná jsou rána opilcová, zanech ty šňapsu, mladý pane. Ty opíš se zas a znova, co když se se mnou něco stane? Dobrá. Měl by se zdrahý oženiti, a pokud možno na to tata, vždyť už máš mládí, skoro vřiti, a já se těším na vnoučata. Dobrá. Slyšíš, nikam! Zůstaň doma, to ti říkám! Jestli překročíš ten schod, tak zažádám o rozvod. Jägr jen vyprat, nacpat břicho, pak na týden si někam zmiznu! Zavři už hubu a buď ticho! Odteď se kloním k feminismu. No ty si teda vážně k zlosti. Vždyť já mám taky svoje práva! Neplníš manželský povinnosti. Budou střepy. To je kráva. Bábina do mě stále duje. Záměry její jasné jsou tu. Když pantofle mi nenazuje, tak dostane mě do chomoutu. Prej stará se, a chci mít klid. A ty se jenom flákáš, fracku. A mám si sviště vyrobit, a tuhle mi vážně střihla facku. Povím ti, brácho, je to bída. Má stará štěká jako pes a skoro tak mě taky hlídá. Jo, tak uletět do nebes. Ta stará saň furt plive síru, už se mi takhle nechce žít. Jo, tak uletět do vesmíru a nikdy se sem nevrátit. Mám nějak divně suchou hubu. To bude asi po té kytce. A mýci pořád dělají bubu a teď jim prdlo na orbitce. To nebyl Sputnik. Žádná sonda. Dokonce ani deja vu. To bylo UFO, věř mi, Tonda. Skoro nám spadlo na hlavu. Pěkně v tom teda, chlapče, lítáš. Na louce UFO delegace a ty, Tondo, první vítáš. V nádrži máme velkou díru. A prázdli jsme sem sebou hezky. Přicházíme k vám na zem v mír. Ty vole,
Oni mluví česky? Aspoň jste navštívili zem. Něco s tím krámem provedem. A opravíme ten váš kiks. Na co to lítá? Na pupix. A jak se teda jmenuješ? Řekni mi pravdu, žádnou lež. Dala bys si mi svoji fotku? Já nechci žádnou domorodku. Jsem rád, že jsi sem spadla z nebe. A vím to jistě, já chci tebe. Srdce mi buší jako zvon. Promiň, nebyl mi telefon. Stavil se tady, drahý můj, tak odjedu s ním na pár dní. Tak nepítuj a nefetuj. Uklízej, hlady nepadní. V kuchyni potravin plná je lednička. Ve špajzu ty lahve nech. Namaž si krají, uklohni vajíčka. Babka zas chytla druhý dech. Ať v důchodovém věku žena, lítka má pořád zapálena. Hostinná je naše země. U mě doma to dobře chodí. Kdo chce, jde dneska zpátky ke mně. Snad vás tvá stará nevyhodí. Nebaví mě tvoje spády. Kdo to kdy viděl? Tahat k nám tvé přiožralé kamarády. Poslouchej, stará, aspoň jednou. Tohle jsou z kosmu návštěvníci. Zavři svou hubu neposednou a koukej na lid slivovici. No s tebou je to pěkně nahlý. Takže i mozek už ti změkl? Ten vybledlej tu hodí šabli. Z vás by se vážně jeden vztekl. Necháš už toho, kurva fix? Jen jsem se koukal na pupič. Naposledy ti povídám. Vrať se střízlivej. Tak, to mám doma pěknou kobru. Tohle máš u mě holka k dobru. Pohostina je naše zem, ale teď kluci radši jdem. Ještě včera, že přijde tahle premiéra a dějin velký okamžik, náš meziplanetární styk. Chci sexuální revoluci. To není možný, sakra kruci! Nevím, co ti mám na to říci. No chápu, co bys povídal? Vyhodila nás na ulici. Jen pojďte klidně všichni dál. Že by tahle směs vynesla vás do nebes. Pojďme smíchat to a toto.
Alchymie, to je loto. Z čeho ten pupík se udělá? Už je to dobrý, už to máme. Zaplať pánbu, že občas hosti propadnou zhoubné závislosti. Češi, za všechno děkujeme. Zas navštívíme vaši zem. Odlétám s vámi do vesmíru. Chci zblízka vidět černou díru. A my vám tady na oplátku necháme naši kamarádku. Obletět kolečko. Zdá se, že v této galaxii ufonili do žravíží. A podle různých indicií vsadím se o tři velké třesky, že Bůh ví, proč hovoří česky. Být s nimi tedy v blízkém styku byla by hrůza. Máme kliku, že se nás to nedotýká. Ta vzdálenost je převeliká. 100 světelných let a jeden den mezi Zemí a Pupixem. To zdá se býti velkou dosti zárukou naší bezpečnosti.